Děti z AZ centra v Lobečku se podle starých tradic loučili se zimou. Rodiče se svými dětmi přišli do AZ centra na pěknou sobotní akci, jejímž cílem bylo uvítat jaro a definitivně se rozloučit se zimou. Děti si zdobily malé postavičky zimy, neboli stařeny, moreny či smrtky. Kreslili postavičkám obličeje a oblékali jim sukně, šátky. Během této odpolední akce se také děti mohly podívat na animovanou pohádku o tomto starém zvyku vynášení smrtky, aby věděli, jak tato tradice vznikla a jaký má význam. Smrtka neboli moréna symbolizuje zlou zimu, která se často nechce vzdát své nadvlády a uvolnit cestu jaru. Tak si lidé dodávali dobré nálady a naděje tím, že zimu posílali po vodě pryč. Podobně i děti z AZ centra dodělali všechny své malé morenky a vydali se s nimi na cestu k řece. Na břehu Vltavy si děti s maminkami ještě zaspívali několik písniček, kterými se loučili se zimou a přivolávali jaro. Potom už nastal okamžik vhození smrtek do řeky Vltavy. Ta největší chvíli plula po proudu, až se rozplynula ve vlnách, následována několika malými morenkami. Děti se rozloučily se zimou a rozkvetlými větívkami vítali jaro. Tak doufejme, že to už zima skutečně vzdala a teď už nás čeká pouze příjemné jarní období.